Jo. Takže vážení přátelé, já mám vedle sebe mladého muže, je to Australan, a dávejte moc dobrý pozor, jakou řečí spolu budeme mluvit. Takže Jeremy, ahoj, jak bylo včera na koncertě? Hele, bylo dobrý, moc mě to bavilo, já jsem si to užil. Užil jsi to? Jo, jo. A rozuměl jsi všem textům? Skoro všem. Jak jsem ti řekl včera, já jsem nerozuměl moc těm lidovým písničkám. Ano. Ale kromě jiných, jo, v podstatě všechno. I ty tak filozofické vsuvky mezi písničkami. Sledujete to, filozofické vsuvky, jo? Jeremy má takovou super hlášku, co čert nechtěl, on používá takový slovní obraty. My tady stojíme před ambasádou, kde on pracuje. Já jsem to použil jenom jednou. Jednou, ale my jsme si to nezapomíná. Takže vidíte, jak někdo může mít v Austrálii rád český jazyk a jak je to hrozně krásný. Takže my vám máváme. Ahoj. Ahoj. Takže zdravíme do Česka všechny moje čtenáře a diváky a fanoušky. Souhlasíš? Jo, souhlasím. Zdravíme.